Rok uplynul jako voda a tak se do Neplachovic opět vrátili gentlemani v nablýskaných vozech, aby oprášili kouzlo starých časů. Začíná přehlídka automobilových a motocyklových skvostů. Císařská veterán rally. Návštěvníci zámeckého parku měli v sobotu 16. srpna pocit, jako by se ocitli v dobách minulých. Expozice konstrukčních dovedností našich pradědečků, jejich smyslu pro detail a krásu techniky brala dech. Taktéž dámy všem učarovaly svou elegancí a pomohly tak dotvořit atmosféru časů, kdy rukavičky byly podmínkou a klobouk nezbytností. Účastníkům se dostalo v skutku odborné péče. Poté, co byli zdravotními sestřičkami uznáni způsobilými k jízdě, podrobili se v polním lazaretu prvnímu úkolu, během nějž procvičili svou hbitost a manuální zručnost. To vše pod přísným armádním dohledem. Jak se cítíte před závodem? Dobře, u Milana vždycky dobře, Trojančíka. To je jako dobrý kamarád můj, takže my se vždycky cítíme dobře. Hlavně, aby vydrželo auto, no to je důležité. To není nikde jisté u starých automobilů, že? Nebo... Představte nám váš automobil. Tatra 57B z roku 1945. Proč máte zrovna tento koníček? Kdysi za komunistů byly bomboněry Orion. A v tom vycházely takové malinké autička, Mototechna tam byla. No a já jsem měl nějakých 8 let a na narozeniny jsem dostal bomboněru a v tom byla právě Tatrovka a právě ta 57. A já jsem říkal, to auto si jednou koupím. Sice to trvalo 25 let, ale jsem si to splnil ten sen. Jsem trošku nervózní, je to můj první závod. A jakým automobilem pojedete? Pojedeme Tatrovkou a je to v celkem dobrém stavu, ve velmi starém dobrém stavu, původní, jako vlastně původní stav, tak se mi to líbí. Jste řidičkou? Ne, nejsem řidičkou, jsem spolujezdkyně a budu ho navigovat. A účastníte se pravidelně takovýchto akcí? U mě je to asi třetí nebo čtvrtá akce. Co vás k tomu vede? Tak seznámila jsem se s takovým přítelem, který se tomu věnuje a hodně se mi ten jeho koníček líbil, tak jsem se rychle přizpůsobila. Cítím se celkem dobře. Jsou věci, o kterých se nesmí mluvit, ale pokud bude pořád stejné počasí, jako je doteď, tak to bude úplně úžasné. Představte nám váš motocykl. Můj motocykl je německé výroby, konstrukce ovšem je Angličan, který k ním tenkrát přešel. Je to ještě předválečná výroba z roku 1937, NSU. 350, sportovní takový typ. Úderem 10. hodiny se závodníci seřadili na startu, aby započali svou spanilou jízdu. Na každém ze čtyř stanovišť na ně čekala zkouška. V Neplachovicích dokazovali svůj smysl pro přesnost jízdou po desce, v Holasovicích sílu štěstěny při vrhání kostkami, v Lichnově neohroženost při hodu vidlemi a v Hlavnici sílu při zatloukání hřebíků. Máte za sebou první etapu závodu, co na to říká váš vůz? Já už radši spěchám, já jsem loni nedojel malem. Už radši jedu. Dobře. Malá porucha, přijel jsem pozdě. Máte za sebou první etapu závodu, co na to říká váš motocykl? Zatím je v dobré kondici, myslím si, že dopadneme velice dobře s tím, že jsem dotankoval po cestě trošku benzínu, který mi došel, takže myslím si, teď už máme šanci dojet. Absolvovala jste první etapu závodu, jaké jsou vaše pocity? Já jsem na takovéhle akci poprvé, takže já se spíš koukám, já jsem členem posádky, spíš se vezu, řídí tady právě kamarád. Líbí se mi to, hodně se mi to líbí. Máte za sebou první etapu závodu, co na to říká váš vůz? Zatím jde v pořádku. A co soutěžní úkol? Myslím si, že jsem splnil v pořádku, včas, v limitu, takže bez problémů. Jaká je vaše vyhlídka na dnešní den? Pokud nebude pršet, tak se doufám zkoušu. Já jsem ráda, že vás tady zase po roce můžu přivítat v takovém množství. Jsem ráda, že jste všichni, doufám, šťastně absolvovali ranní projížďku a jste tady mezi námi zase v našem krásném parku a
krásném prostředí. Snad teda to sluníčko nám bude přát od rána, tady chviličku prší, chviličku neprší, takže se snažíme vydržet s nervama, jak se říká. Císařská veterán rally je zařazena do seriálu o Slezský pohár. Tentokrát závodníci převzali ocenění z rukou paní starostky Dany Šrajerové, a to v tomto pořadí. V kategorii motocyklů s rokem výroby spadajícím mezi léta 1965 až 1980 třetí místo obsadil Ivo Tomeček, druhou příčku vybojoval Alois Karásek a vítězem se stal František Kotalík. V kategorii motocyklů s rokem výroby spadajícím mezi léta 1945 až 1965 bronz obdržel Lumír Dak, stříbro si odnesl Petr Dovičík, zlato získal Petr Novák. Mezi motocykly vyrobenými do roku 1945 třetí příčku obsadil Radim Dragon, druhé místo vybojoval Aleš Stařický, zlato si odvezl Vladimír Brtník. V kategorii automobilů s rokem výroby spadajícím mezi léta 1965 až 1980 třetí místo obsadil Petr Jedlička, druhou příčku vybojoval Antonín Kempa a vítězem se stal David Hertl. V kategorii automobilů s rokem výroby spadajícím mezi léta 1945 až 1965 bronz obdržel Ludvík Kavan, stříbro si odnesl Jiří Pracný, zlato získala Zdenka Placková. Mezi automobily vyrobenými do roku 1945 třetí příčku obsadil Libor Herber, druhé místo vybojoval Martin Sedláček a zlato si odvezl Jiří Zemek. Máme tady smolaře dnešního dne, číslo 25, pana Petra Humplíka. A druhý, samozřejmě z aut, tak přijde pan Zdeněk Černín, startovací číslo 38. Tak asi už odjel, ano. Děkujeme. Nejstaršího účastníka jsme taky odměnili a je to pan Jiří Klein. No a samozřejmě také nejmladšího účastníka, když už máme nejstaršího, tak máme i nejmladšího. Ten se narodil v roce 97, František Motalík. No a také jsme odměnili ženy. Paní Libu Skulinovou, Machálkovou, Zdenka Placková a další paní Věra Pazderková. Dále tady máme cenu za renovaci. A je to pro pana Radka Henzla. No a pak je tady taková oblíbená cena elegance, takže pan Bedřich Jon, paní Věra Pazderková, nebo Pazderová, tak nějaký pan Štěpán Harazim, to jsem já, a pan Ladislav Tomas a pan Josef Patík. Máme tady ještě takovou zajímavou cenu pro nejmladšího start maršala, kterého jsme dneska tady měli, který nám to tady mával a předával ceny a všecko. Takže pan Tomáš Varšo. Je tady, ještě tady znovu pozveme paní Viktorii Savačka. Ano, tady je, výborně, protože to nám schází, že ještě jedna žena oceněna, tak taky dostane kytičku. Děkujeme, děkujeme. A mám tady jednu cenu ještě pro nejlepší maso na světě a dneska asi, co jsem slyšel. Kuchař, kde je kuchař? Řáfa té šunky, Roman Varšo, ať přijde sem. Jinak přeju všem krásný zbytek dne a snad příští rok ve zdraví dožijem, srdce se znova sejdeme. Děkuju moc. Závodit i fandit stojí nemalé síly. A proto na zájemce čekalo občerstvení v zámeckém stylu. Pečené prase, velký výběr zákusků, pestrá paleta nápojů. Stačilo si jen vybrat. V odpoledních hodinách navázal na rally bohatý kulturní program. Dobrou náladu ještě více zpříjemnila country kapela Fram. Pozadu nezůstali ani Veronika Šrajerová, Nikola Varišová a Dominik Šebela, žáci zdejší základní školy, kteří divákům zaspívali mix populárních písní. Yeah.
voice, you had a choice, you made it. Velkou dávku legrace přivezli z Hlavnice čuprholky a čuprkluci z klubu důchodců. Takto je divákům představila členka souboru paní Jana Kotalová. Vážení a milí přítomní, pěkné odpoledne, dobrou náladu a dnes, v této chvíli, právě teď, pro vás připravili hlavnické čuprholky a čuprkluci jedno taneční vystoupení. Je nás 12 teďkom, máme dohromady 811 let, plus minus, jo? Babičko, vidíš, že mi splníš přání, natoč svůj stařičký gramofon, zanech teď na chvilku štrikování, řekni mě, jak se tančí Charleston. Now's the time, get in line. Neplachovická rally je již 8 let dokladem toho, že automobily a motocykly staršího data výroby nestratily nic ze svého lesku. Ba naopak. Nám nyní nezbývá, než se těšit na příští rok, kdy se o tom budeme moci opět přesvědčit. Z Neplachovic Ludmila Volná.